Sázkové kanceláře jako takový nejsou nic jiného než podvod, nejsou nic jiného než obchod se smrtí. Většina lidí je taková, že i kdyby byl kurz dvakrát takovej, tak oni to tam stejně všechno nechají, že? V české kotlině ten lobbying funguje daleko víc než kdekoliv jiný. 50% veškerých lidí v životě nevybere svůj sázkový účet. Cashout má Fortuna třeba, která má samozřejmě podělávací cashout naprosto ztrátový a naprosto neodpovídá tomu výhernímu kurzu. Na co jsi přišel? Jak jde teda porazit sázková kancelář? Mají v těch svých obchodních podmínkách, že můžou omezit ten účet, třeba na korunu, když budou chtít. Já už jsem na to tady taky vynaložil asi 60 000 jako na změnu toho zákona, že bychom to tady taky chtěli. Každý z těch 1,5 milionu nebo milionu aktivních zázkařů prohrál v průměru za rok 80 000 korun. Ale pak ti přijede z Berouna vagón plný zlata a držíš hubu. Kolik si myslíš, že jsi třeba dostal peněz z těch sázkových kanceláří za tu tvoji sázkovou kariéru? Tipperský servis s každodenní hlasovou analýzou tipů a vysokou úspěšností. Rob Stark, aby tvoje sázení mělo smysl. Já jsem Rob Stark a dneska další díl šokujících zpovědí. Dneska tady máme sázkaře Petra, který sází už pěknou řádku let a našel různý způsoby, jak obírat sázkový kanceláře. Jeho příběh je hodně zajímavý. Já tě tady zdravím, Petře. Ahoj. Tak zajímá mě, jak ses vůbec dostal k sázení, jak to začalo? Tak ten příběh začíná v mým možná adolescenci, kdy jsme s tátou koukali na televizní zápasy a takový nějaký zpestření bylo to, že jsme hráli o párátka a v tu chvíli mě vlastně cítil jsem, že mě to vtáhlo daleko víc do děje. A to špičkování s tím tátou bylo vlastně první věc, kdy jsem poznal ten adrenalin, kdy měl někdo něco sazenýho. Takže tak jsem vlastně uzavřel svoji první sázku s tátou o párátka, víceméně. Jako o ty dřevěný párátka, tak, jo? Přesně. Nebo pak v pozdější, ještě když jsme chtěli zvětšit si adrenalin, tak o úkoly pro toho druhého jsme hráli. O přáníčka jsme tomu říkali. Takhle jsme se sedávali u televize, u atletiky, u hokeje, u fotbalu, u tenisu, u čehokoliv. A hráli jsme, gamblili jsme. Takhle to dejme tomu začalo a pak mi, dejme tomu, bylo okolo toho 17. 18. roku, kdy jsem měl přístup k tomu uzavřít někde sázky a začalo to vlastně, tak jako jakýkoliv jiný gambler, jsem začal prohrávat své peníze. Co to bylo za rok? Je to... Když jsem uzavřel asi první sázku z kanceláří, tak to mohlo být klidně okolo mýho 16. roku, třeba 17 let zpátky to mohlo být. A začínal jsi na Fortuně? Začal jsem na typáči, který byl u nás za barákem, takže první averze k sázkovým kancelářím vznikla s tady těma barvama typ sportu. Mm-hmm. A dál pokračovala vlastně přes tu žluto-černou a modrobílou. Nesnáším je všechny. Máš rád, jo? Nemám je rád, protože sázkový kanceláře jako takový vlastně nejsou nic jiného než podvod. Nejsou nic jiného než obchod se smrtí. K tomu se dostaneme, to potom rozvedeme. Takže ty jsi začal, dejme tomu, v těch 16 letech, oni to tenkrát ještě tolik nekontrolovali, já jsem taky začínal někde v 16 letech sázet. U mě to tady bylo na Fortuně, ta tenkrát byla asi jako možná v převaze chvilku, nevím, to je jedno. Takže začal jsi na tom typáči, ty jsi ještě zažil ty doby, kdy jsi koukal na ty kurzy na těch tabulích? Jo, já jsem zažil, kdy to ještě nebylo vůbec online, možná to bylo v rané fázi, ta internetové sázení, který samozřejmě rozšířilo ten mor po té společnosti daleko víc, než když člověk musel reálně fyzicky na tu sázkovou kancelář a reálně tam vybírat 5 minut kurzy, který samozřejmě reálně opět vždycky křuply, protože ta marže těch sázkových kanceláří je vlastně nic jiného než krádež a legální podvod. Takže takhle vidím sázkový kanceláře, zažil jsem to, chodil jsem tam, byl jsem v tom kolektivu těch hospodských povalečů, který kouřili jednu za druhou a šli vedle koukat do baru na zápasy, které se zrovna hrály. Takže vybrat, koukat na tu tabuli, napsat to na lísteček, odníst to holce, tato tam naťuká, dáš jí tam peníze do okýnka a jdeš do sportbaru na to koukat, jo? Přesně tak. Jasně, koupíš si pivko. No. A začínal jsi sázkama na co? Na fotbal nebo? Tak asi tak obecně na všechno. No. My jsme chodili hrát mládí fotbal, takže vždycky pak po fotbale jsme šli dát pivo a koukali jsme na nějaký zápas, který tam zrovna byl. Takže tam jsme měli většinou všechno sazený a v tom kolektivu té mý generace
to vlastně byl obrovský boom a myslím si, že my jsme takový 90kový děti, takže v tu chvíli, kdy byl legální gamble a hazard, tak naše generace to odnesla asi nejvíc. I s drogama a alkoholem teda. Drogy ani mě se nevyhnuly, nicméně ani do jedné závislosti jsem nikdy nepropadl a to si myslím, že je moje takový malý vítězství životní. Takže začal si, byly to prohry, jo? Asi jako u každého začátku. začátku. Výhradně, to jsou prohry. Výhradně. Sázková kancelář lze porazit jenom, když to bere člověk opravdu legitimně, tak jak to bereš třeba ty. Ale ta společnost, která sází, tak naprostá minorita z toho může být profitabilní. Některý lidi totiž jsou předurčený k tomu, aby prohráli. Já říkám tak 1%, veď? Lidí, že může být v zisku. Říká se to 1 nebo 0,5% třeba. To tak je, no. Já i říkám kolikrát, že první a důležitou věcí je ten kurz, ale většina lidí je taková, že i kdyby byl kurz 2x takovej, tak oni to tam stejně všechno nechají, že jo. Protože já jsem se totiž dozvěděl, ještě než jsem začal dělat Robstark, že 50% veškerých lidí v životě nevybere svůj sázkový účet. To je strašný. Že neudělají jediný výběr, myslím. Neudělají. Furt jen dotujou peníze. A furt si asi říkají prostě, já chci 100 000 tam udělat a když je náhodou udělají, tak to pak projedou na online kasínu, na automatech, jo, nebo tam sadí na gemy v tenise těch 100 000 a tak, jo. A šílený, jo. Je to nerovný boj, sázková kancelář versus závislý člověk. A je to prostě, jak jsem řekl, obchod ze smrtí, nic s jiným. Akorát ty smrti se nehodí těm loberům, který stojí za těma sázkovýma kancelářema. Takže ve zprávách těžko najdete zprávu o tom, že se někdo zabil kvůli tomu, že nejde to ve zprávách. Vždycky neřekne se tam proč. Ačkoliv ty konsekvence někdy jen se ukazují na to, že byl naprosto závislý a nevěděl, jak z toho ven. A je jedna věc, tedy amorálně získávat prachy od lidí, kteří si nemůžou pomoct. Víceméně sázkový kanceláře metaforicky jsou něco jako dealer drog. A dá se to dělat morálně, ne morálně. Tady nejde o morálku. Tady jde o to, co já z duše cítím, co je správně. A dá se to dělat burzovým stylem. A kdy tedy ten gambler samozřejmě zůstane gamblerem, ale aspoň už se nikdo nepřiživuje na jeho životě, na jeho smrti, na jeho ztrátě. No, tady tomu nahrávají hodně i zákony, že jo. Mně se třeba líbí v Německu, jak to mají udělaný na jednu stranu, že tam nemůžeš začít sázet a prohrát jako 2 miliony během 14 dnů nebo během týdne. Jo, tam mají to navázané na to, kolik vyděláváš peněz a samozřejmě taky bych nesouhlasil s tím, kdyby nám tady řekli, ty vyděláváš 30 podle papíru, tak můžeš prohrát prostě 20, s tím taky nesouhlasím, jo. Ale aby tam byla nějaká hranice, já nevím, když někdo vydělává 30 000, tak může prohrát 100, jo, může mít našetřeno, že jo. Ale abys prohrál jako 5 mega během 2 dnů, to je blbý, víš co, jo. Takových lidí se mi taky ozvala, jako hromada, jo. Vlastně člověk, který byl v šokujících zpovědích před tebou, který prohrál 50 milionů na typ sportu, tak tento prohrál během půl roku, jo, potom, jo. A jako v Německu mají omezený depozit, jako vklad mají omezený podle toho, jaký máš třeba daňový přiznání. Ano, v Anglii taky. Myslím, že slušný mechanismus, dobrý mechanismus. To se jmenuje nějaký Lugas systém tam, no. Já už jsem na to tady taky vynaložil asi 60 000 jako na změnu toho zákona, že bychom to tady taky chtěli. Mně taky lidi říkají, jako podporuješ hazard a fuj a vojeváváš lidi, protože děláš nějaký sázky. A mně se to taky nelíbí tady, to, že lidi říkají. Jakoby úplně nechápou to, co jako já dělám, že já nejsem ta sázková kancelář. Jo. Lidi tě hnedka hodí do toho pytle, toho hazardu a tak dále. A jsou prostě líní jako pochopit, jako co opravdu děláš. No. A když se k tomu vrátím, takže klasika, začátek sázení, byly to prohry. 10 let prakticky. 10 let, jo. No. Já jsem měl taky, no. Samozřejmě každý z začátku prohrává. Dáváš nějaký, že jo, 20 kurzy a dáváš na to nějaký první peníze z nějakých brigád, že jo, klasika. Na druhou stranu jsem si nezasloužil nic jiného než prohry, protože prostě jsem to dělal tak, jak to dělá každý jiný člověk, že prostě jde si vsadit bez nějakého hlubšího pohledu na tu věc. Nepřemýšlíš nad tím kurzem? Jenom zábavu, no, to bylo tenkrát za pár stovek třeba. Ale cítil jsem, že ta plíživost té závislosti se do mě tak nějak vtírá, že opravdu ten den bez toho, aniž bych si nešel vsadit, je pro mě nudný. To je, dejme tomu, první signál. Když vidíte, že
vás nudí den, kdy to neuděláte, tak v tu chvíli člověk může začít žonglovat se svojí závislostí. Ne žonglovat, ale tak nějak se mu přiblíží hodně, když vidíte, že ta nuda bez toho je. Což jsem měl teda, nudil jsem se. Pak v mém životě ještě přišly takový těžší chvíle, kdy jsem byl nějakým způsobem limitovaný. Nemohl jsem nějaký určitý věci dělat a byl jsem, dejme tomu, jenom na počítači. A v tu chvíli se to vlastně celý obrátilo tady to. Přemýšlel jsi nad tím, jak by ta sázková kancelář šla prostě porazit. Tak. A ono to jde, no. I akciový trh jde porazit. Jako, že? Kdybych měl 2 roky na to sedět, jak to jde porazit, tak prostě podle mě porazíš všechno. A tak musíš asi na to být inteligentní nějakým způsobem. Asi musíš mít analytický mozek. Analytický mozek, no, přesně tak, no. Na co jsi přišel? Jak jde teda porazit sázková kancelář? Tak začal jsem s match bettingem, což vlastně asi mnozí tvoji diváci znají. Vysvětli. A tak je to tak, kdy vlastně vyděláváte peníze na tom, že je hrozně moc sázkových kanceláří kdekoliv na světě, což v roce 2016 tady loterijní zákon tady v České republice vlastně udělal sázkovým kancelářím obrovskou službu tím, že zapnul tady tu část zákona, toho loterijního zákona, kdy vlastně jakýkoliv ostatní firmy z jiných zemí mají zákaz používat český trh a tím vlastně omezil obrovský sázkaře našeho českého a daleko víc vrazil vlastně ten meč síly do rukou té sázkové kanceláře v České republice, která si vlastně na tom trhu může dělat, co chce, ta konkurence je minimální. Asi tam byl lobbying, viď, pořádnej. Já tomu věřím, že tam byl obrovský. Bylo to za vlády Andreje Babiše. No jasně, no, bylo, no. Takže to přihrál někde nějakýmu svým kamarádovi. A nikde žádný takovýhle loterijní zákon neexistuje, myslím, v Evropě, nebo v té pokročilé Evropě. Myslím si, nejsem si jistý, to je možná plácání. Je to možný, protože i na Slovensku mají asi betko a tohle. Mají všechno. Mají všechno. Takže to je to, že v český kotlině ten lobbying funguje daleko víc než kdekoliv jiný. Dá se to nazvat i něco jako vykořisťování trošku. Dá se to nazvat něco jako mafiánství. Lobbying určitě. Jo, no, jsme v Evropské unii a udělat tady to, že jiný sázkovky sem v podstatě nesmějí. Jo, dobrý, teďka tady je Betano, dostal licenci, ale to hlavně díky tomu, že tam je majitel taky Čech, že jo? Jo, teď nevím, jak se jmenuje, ale má Sasku, ne? Kousek Sasky má, veď? To nevím, ty informace. No, takže z tady toho důvodu, protože Betano je původem řecký, ale jinak to jsou vlastně v podstatě český sázkový kanceláře. No, vyhnali si odsaď ten Pinnacle, to betko a tak dále a nemají konkurenci a můžou si ty kurzy v podstatě si s nimi dělat, co chtějí. Já teda musím říct na druhou stranu, že třeba ten typ sport ty kurzy má jako dost dobrý, jo, oproti zahraničí, oproti Německu, oproti jako Anglii a tak dále. Samozřejmě tam nenajdeš všechno, to víme, že jo. A samozřejmě tě taky jako limitujou, ale zase tě jako limitujou tě méně než třeba tamhle Fortuna, Betano a tak dále. Jako ten typ sport já taky nemám rád, jo, ale jako jsou tady v té republice asi jako nejlepší, no. Tak je to obrovský potrh na českého sázkaře, že jo, to je jasný, další. Ale to je takový náš charakter, no. Lobbying a dejme tomu v obcházení určitých pravidel nebo určitého nastavení té hry, tak v tom je český charakter možná výjimečný, bych řekl. Hlavně ten lobbying, když se podíváme na tu kauzu tvojí s Hřebečíkem a vlastně nám všem zůstává rozum stát, že spravedlnost tak nějak přestala fungovat, nebo tak nějak je tichá v tady té kauze, tak věřím, tichá neznamená nečinná samozřejmě, ale věřím, že bejt to obráceně, kdy někdo podělá pojišťovnu, nebo někdo podělá sázkovku, nebo stát. Podělá v úvozovkách, jo, tak stát rychle zakročí, moc rychle. Tam ta spravedlnost je rychlejší. Jak se říká, jsme si všichni rovni, ale někteří jsme si rovnější. To tady funguje v tom našem kapitalismu českým velice dobře. Kdo má peníze, tak vládne neustále. No, je to tak, no. Tak v té kauze doufám, že to dopadne dobře, no. Je to prostě pomalý, jak říkáš, no. On ten stát jako taky v podstatě okrádá tím, že jako z toho neplatí daně, viď? Jo. Ale kdyby okrádal pojišťovny, tak to bude rychlejší daleko, ten zásah. To bude třeba
já nevím, plácnu xkrát rychlejší prostě. Když tím, že nějaká bezvýznamná v úvozovkách maminka na mateřský někde odevzdá 1500 korun, tak to prostě víceméně stát moc vůbec nezajímá. Asi je to tak normální, asi je to tak v pořádku, asi nikdy nedosáhne společnost nějaký dokonalý spravedlnosti, ale my se můžeme zastavit nad tím, jak je to vlastně smutný příběh. Jo. Když se vrátíme k tomu matchbettingu, který jsi teda v podstatě na to přišel, dalo bys to nazvat jako šurbetem? Jako, je to šurbet, je to samé. Hledal jsi šurbety. Jo. Je to víceméně vlastně opravdu využití jenom toho, že těch sázkovek je hodně a toho, že vlastně tenkrát, když jsem začínal, tak byl ten trh volný právě před tady tím loterijním zákonem, takže jsem vlastně tady mohl dosáhnout na jakoukoliv sázkovku, na jakýkoliv kurz a celkem pohodlně, tak jsem toho využil. Právě v těch mých imobilních chvílích života. Tak jsem tady to začal praktikovat. A bylo to tak, že mě to živilo. Kolik těch sázkových kanceláří si třeba používal? Vlastně snad asi úplně všechny, co ti napadnou. Možná i ty, co prostě lidi vůbec neznají. Jako třeba 300? To asi zase ne. Třeba 60. Jako barev sázkových kanceláří, druhů, 60 značek, takhle. To je hustý. Takže to bylo jako i třeba nějaká Amerika, Asie a tak? Jo. Dalo se to takhle, jo? Celá Evropa, tak ono jenom třeba ve Spojeném království je prostě třeba 250 sázkovek. Nebo 200, možná plát sám kraviny, jo. Je jich strašně moc. Už jenom ve Spojeném království je opravdu ten trh strašně přesycený, pardon. A dá se toho využít, no. Ale zase to není zadarmo. Musí mít člověk morálku a disciplínu. Nemůže být gambler, protože můžeš udělat sure bet, ale pak si řekneš, teď mě osvítilo, vsadím tady Nadala proti Djokovičovi. Chápeš? A tím prosereš vlastně všechno. Dělal jsi i to sbírání těch bonusů třeba v té Anglii? Taky, jo, taky. V té Anglii se to dalo vytěžit dobře. Ty bonusy samozřejmě. No, i na tu jednu identitu, kterou si mohl mít. Kolik tam dávali třeba? Dalo se za den udělat fakt slušný peníze. Normálně, jak kdybych chodil do práce, jsem měl měsíčně plat třeba 40 000. Musela být disciplína, musela být morálka. No. Ale vlastně z toho matchit bettingu jsem nakonec přešel na, jak ty říkáš, šurbety teda. Matchit betting je o tom trošku taky, šurbety jsou trošku něco jiného, arbitráže jsou zase trošku něco jiného. Vysvětlíš to divákům, teda match betting, aby tomu všichni rozuměli. Match betting je opravdu na základě toho, že držíte dlouhodobou udržitelnost toho účtu, tak aby, dejme tomu, vás nezavřeli, tak aby vás nelimitovali, tak abyste mohli neustále používat ty samé účty. Takže občas děláte i maxsázky. Maxsázka je za účelem toho jenom ošálit bookmakera, aby si myslel, že to je normálně regulérní účet, který používá gambler, takže musíte udělat jakoby někdy sázku, která bude lehce ztrátová, tak aby si to myslel ten sportsbook, že jste regulérní sázkař. Takže matchit betting je o tom držet dlouhodobě ten účet v rovnováze. Takže jakoby třeba ho použiješ někdy i k nějaký jako pojistce, vlastně k tomu šurbetu? No, je to šurbet a pak právě druhá věc, kdy je to makbet, se tomu říká, kdy děláte šurbet se ztrátou, takže to jakoby se ztrátou nějakou malou. Tak právě, aby si ten bookmaker myslel, že jste regulární sázkař a ne matchit better. Ale v tu chvíli, kdy jsem dělal dlouhodobě matchit betting, tak jsem právě narazil na šurbety, který já jsem věděl, že existují, ale šurbety s obrovskou arbitráží. A to byly právě arbitráže, kdy jsem využíval, jak jsme se tady bavili, o cashoutu na Bet365 a dalším cashoutu na x dalších sázkových kanceláří, který taky měli tu možnost toho cashoutu. Takže ten cashout to fungovalo úplně jinak. Vysvětlíš zase divákům, jasně, co je to cashout? Cashout je vlastně možnost, kterou vám dává sázková kancelář, kterou díky ní můžete úplně v klidu porazit, že můžete ráno koupit kurz, který si myslíte, že bude klesat. Takže uzavřít sázku? Tak, se sportsbookem, se sázkovou kanceláří, která tedy má tu možnost cashoutu a držet ho do té doby, dokud ten kurz reálně neklesne, což objem těch sázek musí se zvýšit na toho vašeho favorita. A tady to můžete sledovat podle toho, když budete sledovat na exchange portálech, jako je Bet365, jako je Matchbook, jako jsou S-Markets a je jich ještě plno víc, tak sledujete, jak se ta nasycenost té vaší sázky, kterou jste koupili ráno,
pohybuje. Takže když je ten kurz na exchange portálu podobný tomu kurzu na Sportsbooku, tak víte, že tam je velká možnost tomu trefit arbitráž. Takže ho koupíte a čekáte. Čekáte. A pokud se opravdu většinou těsně před tím závodem, než vystartuje nebo než se začne hrát, tak ten kurz na toho vašeho favorita opravdu klesne po nějakou hladinu toho kurzu, kterou jste koupili na Sportsbooku, tak tam máte arbitráž. Vy koupíte hráče a tomu klesne kurz a tak se zvýší váš profit tím, že koupíte hráče B na jiném portálu. A tak kdyby se koupil hráče B na jiném portálu, tak to už je teda ten šulbec, že jo? Jasně, no. Vlastně nemůžeš prohrát. A tím, jak využijete ten cash out, tím, že nemůžete vy prohrát, i když to koupíte ráno a ten kurz ještě není v arbitráži, i když by šel nahoru, tak ten cash out bude furt 100%, takže vy celou sázku vykoupíte a nemusíte jakoby zavírat to ve ztrátě, ale zavřete to na svých, dá se říct. No ale ty, když koupíš teda ráno, třeba cokoliv v kurzu 4 a ono to klesne přes den na kurz 3, dejme tomu, a ty to vykashoutuješ, tak dejme tomu, že si uzavřel sázku za 1000 korun a oni ti teda nabídnou cashout nějakých třeba 1220, ne? A ty vlastně nemusíš sázet už na hráče B. Nemusíš, ale ten cashout je samozřejmě menší profit, než kdybys to zavřel na tom exchange portálu. Protože tam je marže sázkový kanceláře v tom cashoutu, že jo? Taky, přesně. Tak asi každý, kdo sází, a od té doby, co cashout má Fortuna třeba, která má samozřejmě podělávací cashout naprosto ztrátový a naprosto neodpovídá tomu výhernímu kurzu, protože přesně vědí tady to, že by je zašli všichni podělávat. Ale v zahraničí to tak nebylo. V zahraničí měli opravdu ten cashout pro klientský, dejme tomu. Že to vycházelo přesně prostě. Vycházelo to přesně. No. Dokonce i to vycházelo dobře pro toho klienta, když právě, že to vycházelo profitabilně. Takže když měla ta sázková kancelář ten cashout, tak nešlo prohrát. Ale samozřejmě udělal si 2-3 sázky a měl si problém s limitem, nebo si měl problém vůbec se zavřením účtem a tak. Ty limity, to zavírání účtu, to si zažil už tenkrát vlastně v celé té Evropě? Můžeš říct... Vždycky to bylo všude. Nikdy nebyla žádná rovná sázková kancelář. Jenom ten exchange portál právě, jak jsem říkal na začátku, tak exchange portál vám nezavře účet. Prostě vás nechá sázet, protože on nemá profit z té vaší prohry, on má profit z té zprostředkované sázky. Takže je to víceméně burza a takhle by se měly sportovní sázky vyvíjet do burzy. A ne, aby pár, já nechci říct úchylů, ale jsou to úchylové. Můžeš říct normálně, no. Který prostě jenom opravdu jedou obchod se smrtí, ty sázkový kanceláře, nic jiného. Ty říkáš obchod se smrtí, a tady to už říkáš po několikátý, říkáš to v souvislosti s tím, že potom lidi zoufalí, kteří prohrávají peníze, zničí jim to rodiny a tak dále, končí ten život prostě sebevraždou třeba. Přesně, ale o tom to nikdo nechce, aby jsme to věděli, že jo. Když se něco takového stane, tak napíšou zabil se, měl dluhy. Ale to je všechno, co vám řeknu. Ale těch případů, který se zabijou kvůli tomu, že si nemůžou pomoct, že prohrajou rodiny, že prohrajou vztahy, že prohrajou baráky, tak to nám nikdo neřekne proč. Protože má někdo vyšší zájem. A protože prostě se to nehodí říkat. Jak to vypadalo to omezování těch tvých účtů? Dokonce oni mají samozřejmě detekci na vysoké úrovni, to znamená, když si něco založil, nějaký účet ze stejného IP adresy, MAC adresy nebo jakýkoliv jiný adresy, který oni dokázali vyšpehovat, tak ho zavírali ještě předtím třeba, než si začal sázet. Takže pak to je už o tom i být dobrý v technice, IT. Takže tohle všechno vlastně jsem se musel naučit proto, abych porazil sázkovku, ale přesto to nestačí prostě. Přesto se nedají porazit víceméně. A to první omezování, kdy jsi to zaznamenal? Co musíš udělat, nebo jaký musíš být, aby ti začali omezovat účet? Musíš sázet jeden trh a musíš... Jako je to furt na základě lidského faktoru, ten bookmaker tě zavírá, asi to není žádný systém, ale bookmaker tě zavírá a limituje. Stojí sedí tam člověk, který nějak uvažuje a který si řekne, ty vole, tak on mi tady sází furt to samý a poráží mě, to se mi nelíbí. Tak asi takhle nějak bych řekl, že ty bookmakeri uvažují. Je to vlastně, když to přeložím, seš úspěšnej, seš v tom 0,5% ziskových sázkařů, sázíš jinak než ostatní, jim se to nelíbí, ale jak jsou ty zákony? Oni musí umožnit každému stejné podmínky hry, viď? Musí každému umožnit hru
ale není tam nikde napsaný, jakou částku musí dodržet. Takže oni opravdu mají v těch svých obchodních podmínkách, že můžou omezit ten účet třeba na korunu, když budou chtít. Ale v tom zákonu je, že musí umožnit všem účastníkům té hry stejný rovný podmínky. To já nevím, jak to je upřímně. Takhle to je v tom zákoně. My už jsme to taky řešili, jo, na celní úřad a tak dále, jo, protože ono to omezování, co vím já, co máme vysledováno, tak je v několika podobách. Jo. Buď, že ti teda dají limit na tu sázku 10 korun, 5 korun, jo, si nemůžeš vsadit 10 000 jako tamhle někdo, kdo tam nechává mega měsíčně, že jo, tomu to bez problému dají, že jo. No, jasně. Omezování na live sázkách, jo, úplně, nebo ti udělají to, že se ti sázka ukládá a pak ti napíšou chybu, vůbec si to nevsadíš. Když tam voláš, řešíš to s nima, už si pro ně jedou. Když tam voláš, řešíš to s nima, tak ti řeknou, no tak si asi router si jako, asi máte špatný připojení k internetu a dělají úplně debilis, dělají, jo. Ale oni dost možná ty, kterým volám, vůbec nevidí, o co. Že to nevědí. A protože ty opravdu si myslí, že máš prostě špatný internet. Ale ten bookmaker, když si to takhle točí x let, teda x... minutu třeba, veď? Minutu třeba, no. No. Tak jasně, že ten bookmaker čumí na to, co sázíš a už ví, kdo seš a ví, že ho porážíš. Tak to už asi algoritmus, ne? Protože takových lidí asi víc, ne? Těžko říct, jak je tam ten mechanismus jejich. Já si to představuju tak, že tam mají nějaké označení toho účtu, který je profitabilní a ten jde do schvalování od bookmakera, dejme tomu. Nějaký takhle si to představuju, ale nemusí to tak být samozřejmě. Takže když jsi hodně profitabilní, tak už jsi označený ten účet a ten pak ty tvoje sázky bude schvalovat nějaký bookmaker někde. Já jsem teď viděl, že jeden podcast, kde byl nějaký bookmaker od Tip Sportu a ten tam na plnou hubu řekl, no, jako ty ziskový účty, ty jako omezujeme, jo, ty jako limitujeme, ten, kdo jako je ziskový, tak ho prostě ho limitujeme. Jo. No, museli mít rádi v práci. Že jo? Já jsem říkal, to ses dobře propálil. Jo, to ses dobře propálil. Je to tak? Pak mě taky vlastně v několika podcastech jsem slyšel, jak říkají, že prodávat ty svoje tipy dál, že to vůbec jako nemá smysl, že to je úplný nesmysl. Že když ty jsi nějak v něčem dobrý, tak si to přece vsadíš sám, můžeš si to sázet sám a že je nesmysl tu informaci prodávat dál, že je to úplně kravina. Jo. No, tak není, no. No to není, že jo. Když jako seš limitovaný a nemůžeš si asi jako na to vsadit, že jo. Kolik chceš, že jo. Oni to vlastně prezentují na jednu stranu tak, že ty, když to víš, tak si na to můžeš vsadit, kolik chceš. A přece tím, že bys to někomu prodal, tak si schodíš kurz, jo. Asi jako si neschodíš kurz jako všude na všech sázkovkách ve světě, že jo. A potom na druhou stranu řeknou, že jsi limitovaný, jsi úspěšný, že jo. Takže a na plnou hubu to tam takhle říkají a ty moderátoři těch podcastů tak řeknou, no jasně, to je vlastně hloupost, no, prostě vůbec do toho nevidějí, že jo. No. A tak většina, jako dá se říct, že my jsme odborníci a vidíme jakoby tady ty věci, ale většina lidí jsou schopní si tebe splést s tou sázkovou kanceláří, absolutně nemají šajna, jakoby. A je potřeba o tom mluvit, no. Je potřeba mluvit o tom, že je to nerovný boj, že to není rovný, že prostě sázková kancelář je ten ďáblův advokát prostě, nebo dejme tomu ďáblův advokát je v tomhle systému stát, který je chrání. Teď mi řekni, my jsme to, když se ti nelíbí, jak to ta sázková kancelář omezuje a tak dále, jo, nahlásíš to na celní úřad, jo, celní úřad jako tomu dozoruje a celní úřad by měl dohlížet na to, že jsou ty rovné podmínky pro všechny ty hráče, jo. Ale teďka už je x lidí, jo, i my, který jako to s tím celním úřadem řešili, protože se nám nelíbí to, že jsme takhle omezovaní a že na druhou stranu tamhle potom lidi můžou prohrávat 2,5 milionu na sázku, další gól a tak dále. To nevadí, ale ten celní úřad to prostě neřeší. Proč to ten celní úřad a ten stát to neřeší? Proč myslíš? Tak je jasný, že ty lobeři, kteří mají ty vyšší zájmy, jsou v té hierarchii té společnosti daleko vejš než nějaký celník nebo i nějaký ředitel celního úřadu. Těžko tady ty bloky těch sázkových kanceláří rozbít jinak než vstoupením do politiky a vyhlásit naprostou válku tady těm lidem, který zatím stojí. Ale to nemůžeme prostě. No. Ale pak ti přijede z Berouna vagón plný zlata a držíš hubu.
Možná jo. A tak jako je možný, že já bych ho vzal a prostě držel hubu. Jo? Já zase nechci, já mám rád svůj život a nerad bych ho nějakým způsobem toxikoval. Prostě tak, jak to je, jsem se naučil žít, mám ho rád a možná bych ten bagón zlata i vzal. Takže jestli můžu, tak řeknu adresu. Ne, dělám si prdel. Ty páči posílejte. Jo. Jinak to tady zastavíme. Dostáváme se k moci. Ne, tady to je, osvěta je určitě skvělá, to, co děláš ty. Říkat to, jak to je skvělý. A když z té osvěty něco vzejde, nějaká iniciativa společenská, že je potřeba s tím něco dělat, tak se to asi stane časem. A i třeba ta demonstrace má nějakým způsobem smysl. Kdyby ty lidi věděli o tom, že to je takhle levý, že to jsou jenom lobby a po čtvrtý řeknu obchod ze smrtí, protože si to opravdu myslím, tak by možná to v někom vyvolalo nějakou antipatii tak velkou, že opravdu půjdeme zvonit, ne, nechci to přehánět, ale půjdeme demonstrovat někam na náměstí. Je to potřeba zničit prostě. Tak ono je 1,5 milionu sázkařů asi v České republice. To je docela hodně lidí, si myslím, no. No, je to hodně a teďka jsem někde slyšel, že každý z těch 1,5 milionu nebo milionu aktivních sázkařů, možná je to blbost, ale bylo to z radiožurnálu, prohrál v průměru za rok 80 000 korun. Takže ty sázkové kanceláře tady mají vlastně na piedestalu postavený pár sázkových společností, protože jo, typ Sport Šance to je to samý, pak Synotyp a já nevím, prostě je to promíchaný, vlastní to pár společností, tak mají na piedestalu postavených pár miliony, 100 000 závislých lidí, kteří jim neustále budou odvádět nebo odevzdávat své výplaty. Neustále. Nikdo s tím nic neudělá. A to je první věc, co by byla to, že ti dají ten limit teda na tu prohru, že jo? To by bylo super, jo? Protože oni se taky tvářejí, my přece nechceme, aby ty lidi tady nám prohrávali veškerý peníze, nechceme, aby ty lidi končili takhle špatně, ale nic se pro to nedělá, jo? Kdyby to opravdu nechtěli, tak to tady tak je, tak tady jsou ty limity, víš co, jako v tom Německu, jako v té Anglii, jo? Jasně. Tady toho my bychom chtěli dosáhnout, možná bychom do tady toho podcastu mohli zařadit i e-petici na to, takže můžeme založit e-petici a budete mít v popisku videa a petici, kterou můžete podepsat, že byste s tady tím souhlasili. Vlastně ten návrh zákona máme připravený. Taky tam bylo potom v jednání, že musíme teda najít zase nějakou politickou vůli někoho v té politice, kdo by to teda měl zájem protlačit, že jo? Protože je to takový, jdeš tam proti těm lobbystům, že jo? V té stávající asi nikdo takový nebude, myslím, že určitě ne. Že to jako všem chutná i ten loterijní zákon, i to, že prostě tady víceméně ta závislost zabíjí ty lidi. To se o tom opravdu nemluví. Opravdu to nikoho nezajímá. A i v mém blízkém okolí kamarádů, naštěstí ne úplně tom nejbližším, ale blízkém okolí prostě musel jít člověk opravdu na 3 měsíce do Bohnic, aby se jí pomohl, aspoň na chvíli. Samozřejmě do toho spadne znova, protože my máme sponzor pořadu, my máme, tady na billboardech Fortuna ti přeje štěstí, my máme prostě něco, co nám v tom našem lidském mozku neustále evokuje tu možnost, že můžeme vyhrát ten svůj život. Že jo, nemusíme vydělávat, ale můžeme ho vyhrát. Můžeme skočit tu věc. Já se vždycky úplně hrozím toho, když lidi říkají, ty prostě se jako živíš sázením, jenom živíš sázením a tak dále. Jasně, ono to třeba nějakým způsobem by šlo, že jo, a dost obtížně, ale když si to vezmeme jako v té realitě, jako kdo z těch obyčejných lidí by to dokázal? Třeba to, co si dokázal ty, jo, nebo co třeba jako furt nějakým způsobem děláš, jo. Jako kdo z obyčejných lidí by tohle to dokázal? Jako téměř nikdo, že jo, je to dost hardcore, jakým způsobem ty si to dělal tenkrát, jo. Že jsi, teda pak si jel ty šurbety, pak si vykupoval si sázky cashoutem, jo. Na kolika procentech to třeba vykupoval, když tam měl ten cash out? Většinou jsem to právě zavíral na tom exchange portálu a jelikož jsem trošku gambler, tak jsem to upravoval tu trojčlenku matematickou, kterou tam vlastně počítáš víceméně jednoduchou, že jo? Tak, aby když vyhraje ten můj pes nebo kůň, tak abych vyhrál víc peněz, než víš, jako dá se to nastavit podle toho, kolik sedíš na tom exchange portálu, je tam jednoduchá trojčlenka. A kolik už bylo, jako že jsi řekl, OK, dobrý, zavíračka? Třeba 700 liber. 700 liber? No, to byl úspěšný den, samozřejmě to nebyl každý den. Jo, jako by celkově 700 liber, myslíš? Za den, že jsi byl schopný třeba? To jsem byl schopný prostě udělat. A taky jsem byl schopný prostě být na nule a skřupat 3 účty.
Chápeš, což znamená velký mínus. Ještě jsem to myslel tak, ale když jsi udělal těch 700 liber, tak těch šurbetů za ten den si udělal asi víc, ne? To nebyl jeden šurbet, ne? Klidně to mohl být i jeden. Mohl být, jo. Vzpomínáš se na nějaký takovýhle šurbet? Vzpomínám si, dokonce jsem nahrával i video, který teda už nemám teďka, ale jeden kůň měl asi o 1500 liber. Kdyby vyhrál, tak bych vyhrál 1500 liber. A to byly dostihy teda, jo? To byly zrovna dostihy. No. Takže furt je v tom trošku ten adrenalin toho gamblera. Ale já jsem jakoby taky hrál hokej od malá jako ty a takovou tu disciplínu a morálku člověk tam prostě získá, protože máš tu obrovskou autoritu toho trenéra, máš tam tu vlčí smečku, která prostě musí běžet nebo budeš pole vyřazený. Takže v tom jsem vyrůstal taky. A to... Dostaneš mokrýma ručníkama ve sprchách. Nebo ještě víc, že prostě zmlátěj, nebo to nejhorší, co se může na hokeji stát, je, že prostě budeš sedět na lavičce. Nebo ten vyvrhl, mimo ten tým. Takže v tom jsem žil 10 let a to ti dá ale úžasné věci, že? Právě tu disciplínu a morálku, právě to, že my dva třeba tomu gamblerství nepropadne. Nebo těm závislostem. Takže tak máme podobný start životní jsme měli asi. No jak samozřejmě jsem si taky rád vsadil, taky protože hokej, že jo, koukáš na to NHL a říkáš si, tyjo, tak já vím, že ta Philadelphia jako asi vyhraje, nebo myslím si to, jo. Taky když jsem začínal, tak jsem nerozuměl tomu, jestli ve 2,40 kurzu to vsadit a jestli na 2,20 kurzu už nad tím přemýšlet, jo. Taky prostě vsadil jsem tu Philadelphia, jo, takhle jsem to dělal. No ale potom, jako když já jsem začal tady to dělat, já jsem se dřív, když jsem byl jako mladší, tak jsem se třeba tím jako pochlubil tím tiketem na tom typ sportu třeba, jo. Dal jsem to do té arény a teďka mi psali ty lidi, jo. A říkali, hele, tak lidem příště něco pošli takhle, tyjo, super, viď. No tak jsem jim to posílal, jo, psali jsme si takhle, pak na to přišla ta sázková kancelář a najednou ban na zprávy, jo. Ban na fórum, ban na analýzy, jo. Říkám, ty vole. Pak teda nějaký ten kluk na mě měl telefon, ještě jsem musel dát telefon, tak mi píše, hele, proč jako nevydopisuješ nebo něco, kam jsi zmizel, že jo? Jako kámoši se ptají, tak říkám, hele, jako zabanovali mě kompletně takhle, jo? Na komunikaci všechno. Tak já udělám nějakou Facebook stránku a pište mi tam, že jo? No a takže mi tam psali lidi a já jsem za to nic nechtěl. Já jsem chtěl asi takový to uznání, takový to, ale díky, jsi dobrý, pomohl jsi mi třeba. Tak to jsem tak nějak jako asi chtěl, jako by dělalo mi to dobře, jo. No a když těch lidí teda bylo, už jsem si psal s lidma 4 hodiny denně, já říkám, tyhle, to je jako už dost času, jo. A pak nějaký říkali, hele, mě to je blbý, tak já ti za to něco aspoň pošlu, že jo. Já říkám, tak pošli 10% z té svojí čisté výhry, jo, pokud jsi spokojený, jo, kdo to dělejte. No a pak to posílalo 4% lidí, jo, ty peníze. Já říkám, tyjo, tak jestli se to mám věnovat a jako víc, a chci pomoct tolika lidem, protože mě upřímně sralo ten fakt, co jsem se dozvěděl, že polovina lidí nevybere sázkový účet, 99% sázkařů je v mínusu a já jsem si o sobě myslel, nebo myslím si o sobě, nebo vím to, že jsem schopný jakoby být nějak profitabilní dlouhodobě, jo. Není to, že jsi zítra milionář, ale je to tak, že... Je to práce. Já to říkám, no tak je to strašná práce, jo. Je to strašná práce. Ale já lidem říkám, může ti to zaplatit nějakou dovolenou třeba, jo. Nemůžeš se na to spolíhat každý měsíc, že budeš ziskový, jo. Jasně, když si děláš šurbety, tak byl jsi ziskový každý měsíc, to asi jo, že jo, ale někdy toho třeba bylo méně, někdy toho bylo víc, že jo. To určitě, jo. Ty jsi ten šurbet měl spočítaný vždycky 50/50, že ti bylo právě, jedno? že ne, právě, že v tom jsem si právě trošku občas zagamblil, jo. Že jsem si to spočítal jinak, právě tu trojčlenku, jak jsem říkal, a tak, aby, když vyhraje můj tým, abych bral ty prachy. Takže jsi dělal i nějakou analýzu vlastně toho? Ani ne, v tu dobu ne. A tak u nějakých, ty jsi vlastně ty šurbety nejvíc dělal? Tak hlavně, já jsem na tom seděl opravdu na těch, když se teďka budeme bavit o koních a psech, tak opravdu celý den, 8 hodin, opravdu třeba 4-5 let v kuse a pak znáš už a víš. Jo. Pak samozřejmě i se dostaneš do kontaktu s nějakýma informacemi, nějakýma rádoby interníma, někdy dobrýma, někdy špatnýma. Asi není to nic, než sázení na informace. Koně dostali dobrý krmení, jo? Třeba, no. Nebo vidíš ten pedok, víš, jak se podívat na ten pedok, vidíš, co se tam děje. A když to ještě představíme, já ti do toho skočím, promiň. Koně, dostihy, psy. Co si mají lidi představit pod pojmem psy? Chrty, no. Chrty. Anglický a irský chrty.
kdy teda, když se budeme bavit o těch podmínkách těch chrtů, v kterých žijou, tak to je šílený. Ty opravdu nejsou nic jiného než vlastně maso na ten závod. Ani, tak jak každý zná toho psa domácího, tak takhle oni vůbec nežijou. Oni prakticky se snaží optimalizovat jejich krmení, jejich výcvik, jejich trénink a jejich spánek, tak, aby nějakým způsobem byly jenom opravdu to tělo na ten běh. Nemají takovou tu psí lásku k někomu, nemají jako páníčka, jsou opravdu nastavený jenom tak, aby běželi za tou liškou. A pak následně, když už není rychlej, tak klidně ho prostě utratějí. Ani si nedožije třeba. A on tady ten chrt asi to stojí asi dost peněz, ne? No jako, abych řekl, tak úplně nevím, kolik stojí, si ho koupit třeba. Myslím, že jsem na tom jednou koukal a stejně v tady tom kruhu jsem se úplně nepohyboval. No. Ale kde jsi na to natrefil sázet tady ty závody chrtů, protože to my tady český sázkaři jako neznáme, že jo? Jasně, no. Bylo to právě proto, že tam byly obrovský šurbety. Jo. Bylo tam obrovský šurbety na těch koních a na tom cashoutu. A dokonce byly tam arbitráže v ten daný moment, právě že na těch chrtech, protože na chrtech je ten trh obrovský volatilní. On se vypíše třeba 8 hodin předtím, než začne závod, ale nejvíc objemu tam přijde v tu chvíli, kdy tam děda někdy z toho Notting Hillu se jde vsadit přímo na tom stadionu, tak nejvíc pohne tím trhem. Tam se stojí fronty a sázejí tam furt a v tu chvíli do toho objemu přijdou největší peníze, takže se nejvíc pohne tím trhem. Jo. A v ten daný moment ty vychytáváš ty rozdíly a opravdu někdy tam jsou rozdíly tak velký, že prostě by mi to ani lidi nevěřili. Třeba 2 celý jsem chytil, 3 celý klidně. V daný moment. 3 celý znamená, že když byste to upravili, tak budete mít třeba, já nevím, 90-100% svojí sázky, ať už se to skončí jakkoliv, a 300%, pokud byste to spočítali tak, že když vyhraje tu trojčlenku upravili tak, že to jištění bude míň a budete sázet na to, že ten pes vyhraje. A řekni nám nějaký příklad. Závod chrtů, teďka kolik tam těch psů běží? Ilustrativní, myslíš? No, jak? Takže vsadím třeba Yellow Bolt jsem sázel kdysi, to byl můj oblíbený pes. Ten běhal snad někde, já nevím, jestli to byl Notting Hill. Notting Hill jsem měl hodně rád třeba. Tam byly 8 stejných destinací, kde se to běhalo úplně to samé, 8 závodů denně. Takže Anglie. No, Anglie, UK a Irsko. A tak tady ten pes třeba měl na začátku, když se vypsali kurzy na Bet365, tak měl kurz třeba 5. Že vyhraje. Že vyhraje. V tu chvíli, kdy se přišlo na to, že 5 minut do startu, tak lidi začali sázet ten kurz a na exchange portálu se hejbal organicky ten kurz a na Sportsbooku zůstával furt stejný. Protože ten Sportsbook, který v tom reagoval daleko později než ten exchange portál, kdy ty lidi reálně tam sázeli ty sázky a měli, nevím, jestli měli rychlejší informace, nicméně ten bookmaker nedokázal tak rychle hejbat s tím kurzem 5, kterým já jsem si koupil na Bet365 a třeba na exchange portálu, já nevím, jestli lidi znají exchange portál, kdy jsou vlastně 2 možnosti vsadit. Buď to vsadíte back kurz, což znamená, že vsázíte na toho psa, že vsázíte na jeho vítězství, anebo vsadíte lay kurz, což znamená, že vsázíte na to, že nevyhraje. Na všechny ostatní psy. Takže když se tady ten back kurz i lay kurz dostali pod hladinu toho kurzu, který je tady na Sportsbooku, tak tomu se říká arbitráž. A když ten kurz na tom Sportsbooku na této Bolta byl 5 a na exchange portálu byl back kurz třeba 3,1 a lay kurz třeba 3,2, tak vy jste zavírali lay kurz, jakože on nevyhraje, tak abyste kryli všechny možnosti těch sázek. Takže to znamenalo, že jste chytili arbitráž 1,8 v tu chvíli, kdy tady na tom exchange portálu byl kurz 3,2. 1,8, tady 5, tady 3,2 a takhle jste měli 180% svýho steku, pokud vyhrál. Hezky. Já myslím, že tady to bylo zmatečný, jakoby, co jsem říkal, ale ne, těžko dobrý. mě asi někdo pochopí, kromě tebe a pár... Ale já si myslím, že bych to mohl vlastně i trošku, když koukám třeba na formule, dejme tomu, můžeme to přirovnat k formulím, nebo i k těm dostihům. Tak vím, že třeba ten Tipsport vypisuje tady ten lay kurz, že nevyhraje, tak to vypíše třeba na první 3, viď? A na zbytek ne už. Já nevím, jak to má Tipsport, protože Tipsport vůbec neznám. A je to asi kvůli i tady tomu. Ale tam teda bylo na všechny ty jako chrty, tam bylo i lay kurz, že nevyhrajou. Tam je všechno. Když si člověk dá, já vím, že nesmíš tady dělat reklamu, nebo můžeš vlastně, protože Matchbook není sázková kancelář, je to prostě burza. A myslím, že ty zákony jsou daleko benevolentnější na burzi.
A když se podíváte na matchbooku, vždycky tam jsou 2 čísla. Jeden modrý, jeden růžový a back kurz je modrý, lay kurz je růžový a znamená to krytí těch sázek. No. S tím, že tam je rozdíl samozřejmě na tom jednom portálu, ale lišejí se ty kurzy na tom sportsbooku. Takže když máš 5 kurz na vítěze, tak to, že nevyhraje, tak tam tomu odpovídá 21, že jo, v podstatě, jako rovina. Jo. No jasně, no. Tak to je hustý, no. A jak často to bylo, ty závody takhle těch chrtů? Jak často to bylo? Jak často se konaly, myslíš? No. Bylo jich strašně moc, denodenně se to jezdí. Fakt denodenně, tam je 20, víc asi, třeba 40 závodů denodenně můžeš sadit. Jako ve světě různě, jo? Jenom v UK a Irsku. To jsou takové blázni, jo, tam? Tam to milujou, no. Stejně jako dostihy. Jo. Nevím, jestli pak jsou jihoamerický a americký dostihy, který v Evropě se sázejí míň, tudíž ten trh byl daleko méně nasycený, tudíž daleko méně bylo arbitráží. Pak jsou australský závody, tam to mají taky moc rádi, tam vlastně jedou to samý, co v Irsku, taky nějakých 8 dostihů, po nějakých 8 startupů, nějaký takový, taky strašně moc možností. A bejt na australském trhu, tak můžeš dělat vlastně to samý, jako bejt na UK trhu, protože se to tam sází taky hodně. Ty vlastně bereš jakoby těm sázkořům, který sadí na špatný kurz, jim bereš peníze víceméně. Ale tak prostě je nevzít, no. Zase na druhou stranu. Protože je to furt burzovní akce. Není to nic, že by někdo si vzal marži rovnou na začátku nějakého kurzu. Chápeš? Je to furt burza. Já nechci tady nic nikoho moralizovat, ale sázkový kanceláři stojí fakt za hovno. Myslím, že nemám právo nikoho moralizovat. Ale jo, určitě máš. Ano, hele, a teda ty jsi začal s těma šurbetama, hlavně teda dostihy a ty chrty. Tam to bylo nejlepší, největší, nejvíce to hejbalo ty kurzy, že jo? Co tenis třeba? Taky určitě. Tenis jako arbitráže tam najdeš 100%. No. 100%. A všechno je to o informacích o tom najít, dostat se na co nejvíc sázkových kanceláří, na co největší trh. Jenom o tom to prostě je. Jenom zjistit informace, co ta sázková kancelář potřebuje k tomu, aby si tam mohl sázet, aby si mohl vybrat, aby si mohl vložit. Jenom o těchto těch informacích je být profitabilní sázkař. Ono pak je asi docela těžký, když jsi teda udělal ty účty u sázkových kanceláří, tak pak si tam začal být profitabilní, ale ty jsi na začátku podcastu říkal, že se snažil ten účet nějaký třeba držet v té rovnováze, ale to nejde držet v rovnováze, ty účty prostě do nekonečna, že jo? No, tak to jsem dělal matchit betting, pak to byly malinký peníze, opravdu těžký grind, kdy to bylo prostě, že jsem opravdu musel tomu věnovat čas a dostával jsem málo peněz, jenže prostě s chutí roste, jak se tomu říká? S jídlem roste chuť? Jo, s jídlem roste chuť. A když jsem viděl ty arbitráže, kdy vlastně mi to nabízelo z 10násobení mýho zisku, tak jsem to samozřejmě začal hrát a na matchit betting jsem se vyprt. A takhle to bylo, no. Takže najednou nebyl problém sehnat, teda najednou byl problém sehnat účet a ne sehnat peníze. Nebo sehnat nerovnost kurzu. Protože ty na těch psech a na těch koních prostě jsou. A nevím, jak je to teď, protože už to negrindím, ale denodenně tam byli. Podle mě tam budou furt. No co jsi začal dělat, nebo jak jsi to začal řešit, když ti ta sázková kancelář... Já si pamatuju ten den, když jsem na tady to přešel, že tam jsou tyhle arbitráže. Byl to jako jeden z nejšťastnějších den mýho života, kdy jsem poprvé vlastně za ty prachy, ne, já to přeháním, jo, v tom minimálně kariérním nějakým světě, tak to byl ten nejšťastnější, kdy jsem vlastně zjistil, že tahle taktika funguje. A druhý den, to byl ten nejsmutnější, kdy jsem zjistil, že už nemůžu sázet. Takže takhle to bylo, no. Byl jsem šťastný, protože ten den, kdy jsem najednou z toho matchit bettingu, kdy jsem tam u toho seděl každý den, najednou jsem vydělal vlastně to, co jsem vydělal za celý měsíc, jsem vydělal ten den na pár sázkách, tak jsem si myslel, že to takhle bude furt. Pak jsem najednou zjistil, že ne, že druhý den už nemůžu sázet. Takže to bylo zase tak. Jak dlouho tě nechali takhle ta jedna sázková kancelář jako takhle vyhrávat? No pak jsem zjistil, no to se taky měnilo, protože v tu chvíli, kdy jsem začínal právě takhle vyhrávat, tak to bylo docela dlouho. Třeba den, 2 mě nechali sázet. Docela dlouho, den, 2. No fakt, třeba tak jako vem si, že tam třeba 20-30 sázek jsem udělal, skoro všechny byly. Prostě to není tak, že by tě nechali měsíc a pak řekli, hele, jako už docela. Třeba, dobře, tak ať nežeru třeba 4 dny,
5 dní a pak, když zjistili, že vlastně je to stejný IP adresy, ze stejný MAC adresy, tak už to bylo hned. Někdy jsem ani nezmáčknul sázku, už jsem byl omezený. Oni jsou chytrý. No. Takže jsi to začal řešit jako na kamarády, na rodinu, účty? No jasně, no. Takhle jsem to musel nějakým způsobem řešit. Jelikož je to naší zase další věc, kdy vlastně toho úspěšného postavíme mimo zákon do legality, tak nerad bych o tom dával bližší informace, ale jsou tady možnosti takový, který už teda taky nedělám. A snažím se to řešit tak, abych mohl v noci v klidu spát. Jasně, abys v podstatě dělal legální věc. No. Takže ty to dneska děláš jakým způsobem? Protože pořád se v tom nějakým způsobem pohybuješ, pořád z toho máš nějaký příjem. Tak je to tak, že vlastně jsem, dá se říct, placený za tu analýzu. Kdo, kdy, kde. Ty vlastně prodáváš informace, jako já? Jo, je to tak. Ale to říkali ty z toho typ sportu, že to nedává smysl, hele, že budeš asi budeš nějaký levej, hele. No, po těch našich příbězích, na který samozřejmě, na který oni nemůžou dohlídnout, nemůžou je prožít, tak na konci tady nebo na průběžném čase našich životů to dává smysl samozřejmě. Nemáme jinou možnost prakticky, než obchodovat s těma informacemi. No vlastně, no. Obchodovat s informacemi, aby si ty lidi, jako, kdo ty informace dostane, aby si je mohli vsadit, jo. Protože jednodušší je prodat informaci 500 lidem, než mít 500 účtů, který ti furt dovolí jakoby tam sázet sázky, že jo. Tak. Protože ti nedovolí na jeden tvůj účet vsadit si tady na boom za 500 000 to vsadím, že jo. Je to tak. Bo tady tam to je, jo, takže... I málo kdo třeba může sázet ty moje příležitosti. Ale třeba v Čechách jich moc není těch možností. Je to tak, no. Takže je to těžký, no. Ten můj skill tak nějaký k ničemu najednou. No, tak jako je to složitý na organizaci, aby to nějakým způsobem fungovalo, že jo. Ale tak ty jsi to měl asi vždycky složitý, že jo. Asi to nebylo jednoduché ani na těch začátcích. Nebylo, no, to je pravda. Teda bylo to lepší před tím loterijním zákonem samozřejmě. Ale od té doby, co ten český sázkař je omezený vlastně na té svobodě daleko víc, než jakýkoliv jiný evropský, tak je to v prdeli tady sázet přímo. My jsme se spolu bavili o tom, že tobě zavřeli za tu tvoji sázkařskou kariéru, že říct divákům, kolik ti zavřeli těch sázkových účtů? Strach je jako nesčetně. Nedá se vůbec říct. Je to třeba 1000 sázkových účtů? Možná tak nějak, no. Takže 1000 zavřených sázkových účtů. To, že ti zavřou účet, znamená to, že ti tam dají limit 5 korun na sázku? Tak třeba. A dokonce některý i prostě zavřou účet. Že tam máš i prachy. Jo, takhle. Se mi stalo několikrát, já nevím, kolik peněz mi mohli doslova ukrást sázkový kanceláře. To bych možná dokázal odhadnout prostě ve stovkách tisíc, kterými teď vysejí někde na nějakých účtech, na kterých se už nikdy nedostanu. Jakože jsi tam už nemohl přihlásit? Nemohl, no. Jo, a jejich verifikace znamená, jak jsem ti jednou říkal, prostě přinést sperma z jednorožce, aby mi to otevřeli, několikrát se fotit u denních novin, několikrát, víš, aby uvěřili, že jsem to opravdu já, nebo ten konkrétní. Dávají ti nekoneční překážky. To je nekoneční překážky. A jako říkají, že na to mají právo víceméně. A já nevím, jak to je. A snažím se svoje RAM paměti nezasírat tady těma hovnama, protože řešit to s nima, to je to nejhorší na celém tom procesu. Takže z toho vyplývá po naučení nenechávat si na účtech sázkových kanceláří větší obnosy, viď? No a tak když vyhraješ, tak neuděláš nic. No. Prostě jo, oni ti to hnedka zavřou. Třeba. Pravdu. To je strašný. Je to hrozný. A nedomůžeš se žádného práva, že jo? Ne, nic. Nikoho to nezajímá. Prostě nic. Jo. Tak to je dobrý humus, no. A to je sázková kancelář, to je prostě humus. Stalo se ti třeba i to, že jsi tam najednou se tam přihlásil a viděl jsi tam nějaký sázky, který jsi jako vůbec neudělal? To ne, to se mi nikdy nestalo. Když jsme párkrát zrušili sázku, třeba, že mi dali kurz 1, že tam bylo něco. To nám se to stalo v Anglii. No, jo, že tam jsme sadili na červenou kartu, že bude v zápase. Ne, že nebude v zápase, tam byl kurz asi 4, že jo.
že nebude červená karta. Udělali to obráceně. Oni to otočili. Jsme se na to vsadili, nějakých, nevím, 200 liber. No a pak koukám do toho výpisu těch tiketů a místo kurzu 4 tam byl kurz 1,25, že jo. Tak jim tam píšeme, co to jako má znamenat, že jsme si uzavírali sázku úplně jinak, že jo. A oni, to byla chyba, my jsme to opravili. Tak jaká to byla konkrétní? No, to byla ta 365. No. Vybíralo se 2000 liber během vlastně 2krát během týdne a už taky chtěli po tom člověku v té Anglii. Jo, my tam jako dodnes tam sázíme v té Anglii, jako, ale jako v podstatě zprostředkovaně, ne, že bychom ovládali někoho účet, to by nebylo legální. Jasně, ale ten člověk prostě chtějí po něm pracovní smlouva, jo, nějaký papíry od nějakých od elektřiny a tak dále. Jako i když tam má normálně založený účet, tak ho takhle otravujou. Ještě jakoby do verifikace nějaká. No já nevím, prostě tak nějak. Tak, tohle se taky dělají, ale to, že chtějí proof of address a chtějí proof of identity, to je ještě podle mě legitimní věc. I kdyby to bylo třeba po 2 letech toho, co si založil ten účet. Nelegitimní věc je to, když prostě opravdu chtějí po tobě, aby se 3krát za den vyfotil u denních novin, to se mi stalo prostě. Pak teda to vyplatili. 3krát za den, no? 3krát za den, jakoby každý den po sobě. Takže jsi musel jako jít koupit denní noviny, jo? Nebo u nějakého internetového článku se vyfotit, víš? A to bylo jako, co to bylo za sázkovku? 2,2bet. Aha, tyhle ty, jo, takže pozor. Na všedý zóně legality. Jsou, no, oni nemají licenci České národní banky. Nemají, stejně tady jsou na trhu. A jak je to možný? Netuším. A oni jsou odkud? To je to ta samá sázkovka jako na XBet. To znamená, myslím, že z východu, myslím, že Rusáci. Je zajímavý, že tady jako fungují, když nemají licenci, no. Takže tam bys nedoporučoval úplně sázet, viď? No, tak pokud tam chcete sázet jako hobík, tak asi klidně, jo. Pokud chceš prohrávat peníze, tak si je tam můžeš prohrávat. Jo, přesně. Ale zase vyplatili, víš? Sice buzerovali s tím, ale vyplatili. Takže zase tak těžko říct, no. Moje prostě, ta naše branže je špatná, hrozně špatná. Přitom nebo tak, ty to děláš dobře, máš to v klidu, máš čistý štít, jedeš to dobře, věnuješ se tomu, prostě opravdu do toho dáváš srdíčko a funguje ti to. Já, dejme tomu, jsem byl takový osamělej vlk a to asi úplně, to je těžká pozice. Na všechno sám, vlastně nikdo do ti kraje záda, nic, komu by ses mohl vypovídat nebo stěžovat. Nikam vlastně, protože sázkový kanceláře na tebou mají nějakou legislativní moc. Oni to mají se zákonem vyřešený dobře, dejme tomu, až teda na ty šedozónový, jako je 2,2bet, 1xbet a tyhle ty věci, ty kryptoměnový, kdy tedy oni se nevydávají za sázkovky, ale za obchodníky s kryptoměnou, což je taky tak nějak šedá zóna. To jsi nezkoušel třeba? Jo, to víš, že jo, taky to jde. Třeba můžu, některý jsou jako celkem legitimní. No je to tam taky takový asi na hraně. A co já jsem si jako to zjišťoval, mít jako sázkovku na krypto nebo kasíno na krypto, tak jako stejně asi musíš mít jako licenci od České národní jako asi jo, banky, nevím, jak to je. Ty zákony moc neznám, nevím. Asi máš pravdu, no. A zase je nebezpečný, když v dnešní době, teda už po tom roku 2016, sázíš na nějaký opravdu takovýhle sázkový kanceláři, která nemá tu licenci České národní banky, tak asi docela riskuješ, že třeba nedostaneš ty peníze. No, přesně, tam mi vysejí prachy hodně. Tam ti vysejí peníze. A už jsem je tam nechal pověšený, nemá smysl. Nekomunikujou třeba vůbec. Tebe nějakým způsobem kontaktovala někdy nějaká sázková kancelář, jakože tě chtěli nějak jako... Když jsem byl na začátku tady toho celého dění, tak jsem chtěl dělat bookmakera u Fortuny. A nějak v druhém kole mě nevzali. Tam bylo pár lidí. No. Mohlo se to stát a mohl jsem dělat bookmakera u Fortuny. A co jsi tím sledoval, jako že bys tam dělal bookmakera? No, oni tenkrát live sázky si nadhledali bookmakera a vlastně tak v dnešní době ten bookmakering dělá z větší části vlastně program, že jo? Takže víceméně není to nic jiného, než čekuješ, kdyby se náhodou něco podělalo extrémně, nebo kdyby právě takový sázkaři profitabilní chtěli vsadit větší částku, tak jim tam necháš točivý kolečko
a následně to odmítneš. Podle mě já takhle si to představuju, já fakt absolutně do toho nevidím, jak oni to dělají, ale takhle si to představuju. Že A to ty si to zamýšlel tak, jako že se do toho infiltruješ? Nechtěl jsem opravdu dělat kariéru ve Jo. Takže nakonec se stalo asi nevyhnutelný. Stalo se to takhle. Bylo to asi to tak mělo být. No. Když poslouchám ten tvůj příběh, když měl teda stovky těch účtů různě po světě, kdy jsi došel do toho bodu, že jsi řekl, ty už mě to nebaví, jak mě prostě furt takhle omezujou, zavírají mi účty. A jsi došel do toho bodu, kdy tě to přestalo bavit, viď? No, tak neměl jsem lehký spánek a začal jsem mít zodpovědnost za víc lidí a věděl jsem, že musím ten svůj život nějak vyčistit. Jak bys to popsal? Jak dlouho jsi v tom byl, v tady tom kole? V tomhle kole stresu, kdy neustále nevíš, jestli vyhraje, neustále nevíš, jestli najdeš arbitráž, neustále nevíš, jestli nezačneš gamblit, jestli neprogamblíš, neustále nevíš, jestli ti dají ty prachy, tak třeba 5 let, kdy jsem opravdu hledal kurzy na koně a na psy, ani si jiného jsem nedělal. Z toho jebalo naprosto samozřejmě. Se mi o tom zdálo. Prostě každý den, fakt to už bylo špatný. Ale byl jsem v tom dobrý, podle mě. Myslím, že jsem v tom byl hodně dobrý. Že jsem pak opravdu věděl, jaký pes je dobrý, jaký je špatný. Ten přehled byl obrovský. Yellow Bolt, žlutý bles. No. Kolik si myslíš, že jsi třeba dostal peněz z těch sázkových kanceláří za tu tvoji sázkovou kariéru? Kolik jsi s tím mohl vydělat? No, strašně peněz. Strašně. Ale chci říct, že stejně jsou dny, kdy žiju z ruky do huby. Stejně. Ten můj standard je vysoký teda, ale a říkám, mám zodpovědnost za další lidi. Ale nejsem žádný majetkář. Normální prostě kluk. Jak bys to dělal do budoucna s tím sázením? Chceš se tomu nějak věnovat, nebo jakým způsobem? Dneska teda, když si chceš vsadit třeba, tak využíváš burzy sázkový? Já už prakticky nesázím. No. Jako když se naskytne nějaká příležitost, tak jo. A ty informace mě spíš živí. No. Jasně, no. Vlastně nějakým způsobem i spolupracujeme, věď, díky informacím, co ty víš. Myslím, že si vzájemně, dejme tomu, tak nějak prospějeme. A já jsem šťastný za to, že jsme se mohli poznat. A jsem rád, že i tady můžu si tak nějak vylejt svoje srdíčko. Děkujeme Hřebečíkovi, že jsme se mohli poznat. Víceméně ano, je to tak. A tam je to přesně ten dvojí metr, no. Kdy Hřeba, vole, si v klidu jezdí furt ty svoje biznisy a nikoho to nezajímá. To je to smutný trošku. Přesně tak, nikoho to nezajímá a ty tady vytáhneš pár peněz ze sázkovky a už se jim to nelíbí, veď? Nelíbí, jo. A na druhou stranu tam lidi skáčou z okna, že jo? Ale to nikdo neřeší. Znal jsi někoho třeba, kdo takhle vyřešil? Jeden ten příběh tragický mám, který kdy on přišel o rodinu, přišel vlastně o asi to nejhodnotnější z mýho pohledu, co v životě máme, teda vztahy blízký. A spadnul na úplný dno a teď se tam tak nějak plácá díky tomu, že je hravý povahy akorát, že je prostě hravej. Tak musel teda na odvykačku, stejně mu to nepomohlo, vždycky do toho spadnul zpátky a mezi tím teda ztratil syna a ženu, který odešli a vlastně nemá nic jiného. Přesně to, ten ukazatel, že ten den je nudný, když si nevsadíte, tak může začít být velký problém pro ten život. Co bys třeba poradil tady těm lidem, kteří cítí, jakože asi mám problém, asi jsem gambler? Tak určitě vyhledat někoho, jako jsme my dva, aby viděli, a ty, co jim řeknou tu pravdu. Stejně jim to asi nepomůže. Stejně si prostě každý musíme prožít to svoje si musíme odžít. Že si tam musí spadnout. Asi je to nevyhnutelný, ale jak se to dělá, aby člověk mohl vydělat nějaký peníze, tak ta zkušenost pro toho člověka, který je gambler, by mohla být zajímavá třeba. Že vlastně, aby dostal tu deziluzi, že vsadí
a bude milionář. Nebo prostě, že to je jednoduchý. Nebo že to je cesta... Oni to tak hrozně rádi prezentujou, víš, i ty sráčové na Instagramech, jo. Sáze jako budeš milionář, jo. Jsou ty balíky peněz, jo, jsou ty auta a tak dále. Ale těm lidem, co na to skočí, tak těm nejde pomoct. No. Nejde jim pomoct a musí si to přežít, odžít a ty životy se budou ničit. A oni na to skočí docela i chytrý lidi kolikrát, jo. Jsem se jako docela divil. Já říkám, buď ten člověk buď je naivní, nebo je v nějaký těžký životní situaci a říká si, tohle to je taková možná šance, jak bych se z toho dostal, z těch svých problémů nějakých, jo. Nebo se mě ozvou lidi, že mají takovýhle hrozný dluhy a teď mají 5 000 a potřebují z toho udělat 500 a říkám, ale to je jako, to se vykašle na nějaký sázení prostě, no. A takhle to vidí, no asi. A tu osvětu, tady ty surové pravdy teda, co říkáme, co si mezi sebou povídáme, tak je potřeba říkat, tak až by to slyšeli všichni ty gambleři. Nepomůže jim to, ani nemám tu ambici někomu pomoct. A teda ty silný kusy, jako seš ty, by měli vzít tu iniciativu a dejme tomu opravdu to říkat na plnou držku, že to je problém a že tím ničíme tu společnost a ty štěstí v těch životech. Ono to totiž je i pravda to, že ty lidi to ani třeba nechtějí slyšet kolikrát. Oni chtějí slyšet to, jakože dobrý, je to jednoduchý, tady budu sázet jenom nějaký empty nety a budu mít 150 000 měsíčně z empty netů nějakých jenom, jo. A nebo jsou tady lidi, co ti prodávají kurzy, rulety, jo, že obelstíš ruletu a tak, jo. To je šílený. Lidi tomu jako rádi věří a pak jako si to musí ochutnat, že to tak úplně není, no. Je to nepřenositelný ty zkušenosti, no. A já, kdybych teďka momentálně se rozhodoval, jestli to projdu celý znova, anebo jestli se dám na nějakou normální kariéru, tak řeknu, ty vole, já chci normálně klid radši. No. Nechci už to znova. Samozřejmě asi i kdyby mě tenkrát vzali třeba na tom bookmakerovi, tak asi bych stejně sázel a stejně by to dopadlo třeba podobně, ale jako medík to nebyl zrovna ten průběh toho všeho. To je jasný, no. No, my do budoucna možná uděláme nějaké pokračování, viď? Jsme se bavili. Rád, no. Já jsem říkal, že asi se můžou stát následně v mém životě takové věci, že bych i mohl mluvit ze své identity, jako pravý. Já jsem taky za začátku prostě to musel skrývat x let, než jsem měl nějaký jako jméno, víš, protože já jsem bojoval s tou separací od těch podvodníků, jo, protože lidi vidějí nějaký sázky a hned si řeknou, no jo, zase nějaký šmejdí, zase nějaký vojebávači, jo. Je to takový odvětví jako těžký, že jo. A smutný je, že je to takhle státem jako podporovaný, jo, tady ty biznis těch sázkových kanceláří. V tichosti podporovaný. Já chápu, že sázková kancelář se musí z něčeho žít, že jo. To asi jo. No ona by neměla sama o sobě existovat, no. Neměla by existovat, jo, že jsou paraziti. No, jsou paraziti na neštěstí. Přitom burza je naprosto legitimní použití, naprosto legitimní, morální, všechno v pořádku. A když prostě už někdo vsadí, tak prostě asi najde akorát proti sázkaře a je to v pohodě. Je to... OK. A ta burza bere fíčko nějaký? Ona si něco vezme, no, asi. Já teďka nevím, jak to konkrétně je. Jestli si vezme zprostředkovaný sázky, nebo jestli si vezme z dlouhodobě z tvých sazených peněz. Já nevím, teďka nevím, jak to je přesně. Ale určitě se vám to dlouhodobě vyplatí sejít u burzy, než u jakýkoliv sázkový kancelář. Zase musíš najít tu protistranu, která se proti tobě chce vsadit. To je zodpovědnost té burzy, která to zprostředkuje. Když je to velká burza, tak nemáš problém na jakýkoliv zápas si najít tu protiváhu. Tam není problém. I na ty psy tam bylo všechno a to by si řekl, že vlastně to je nezajímavý trh pro většinu sázkarů, aby na všechny tam bylo. Takže to není jakoby ten problém. Co by si vzkázal lidem, kteří dneska si říkají, chodí do nějaký práce a říkají si, už to nebaví, já se chci prostě živit sázením. Tam jsem asi nikdy nepřemýšlel, ale co bych jim řekl, tak to není tou prací, co děláte, ale že vás nebaví ten život, který žijete. A je dobrý upravit ten život tak, aby vás bavil. Nejde vůbec. Jako pokud někdo má myšlenku takovou, že někdy bude mít nějaký jednoduchý peníze, tak může mít, jo. Ale ta pravděpodobnost je mizivá. Ten sen mu asi není. Ten sen, který má, je asi iracionální
ale přesto není nereálný. A všichni jsme, dejme tomu, v něčem nešťastní, všichni máme nějaké problémy a řešit je tím, že začnu sázet, tak asi, když to takhle už jenom postavím v té větě, tak to nedává smysl vůbec. Tak Petře, díky za tvoji zpověď dnešní. Není zač. A vy nám napište do komentáře, jestli byste chtěli pokračování s Petrem, protože těch zkušeností, který Petr má, protože se pohyboval opravdu, myslím si, úplně na špičce toho sázkového světa, úplně v těch totálních vnitřnostech sázkových kanceláří, snažil se proplouvat tím organickým systémem, aby ho ty sázkové kanceláře nezabily úplně. Tak napište nám do komentáře a napište nám, jak se vám líbil dnešní díl. Děkujeme, makejte na sobě, sázení berte jenom jako zábavu, jako nějaký přivídělek a určitě se na ně nemůžete spolíhat, že vám každý měsíc zaplatí vaše výdaje. Tak jo, díky za sledování, mějte se příště.